Samozřejmě suroviny při jejich příjmu do pivovaru zkontrolujeme jejich kvalitu, a to jednak tím, že se samozřejmě na ně podíváme, samozřejmě k ním dostaneme nějaký list ověření kvality. No a pak už dochází k jejich smíchání a k tomu dochází na varně, kde se smíchá právě voda se sladem a po nějaké době se tam přidá chmel a tohle společné dílo za 7 až 8 hodin máme hotové. Je to takzvaná mladina a je třeba, aby to pivo pak prokvasilo, proto tam přidáváme kvasnice. Proces kvašení trvá několik dnů až týden a pak to pivo potřebuje nějaký čas na ležení. Tady jsou zase určité rozdíly, kdy pro svrchně kvašená piva to ležení není potřeba tak dlouhé. Pro ty ležáky, pro to ležák, tak ležák potřebuje aspoň ten měsíc, aby si pak odpočinul a odležel v tanku. Jsme nezávislý řemeslný pivovar, ve kterém se snažíme pivo dělat poctivě, s láskou a pokorou k řemeslu.